Zdravím vás a vítám u nového podcastu s Honzou Šrérem. Ahoj Honzo. Ahoj Petře, zdravím diváky Trade.cz. Honza je trader, ale nejsi nějaký skrytej trader. Jsi hodně aktivní na sociálních sítích, na YouTube, děláš videa o tradingu, trošku i lifestyle, osobní život, čím třeba jezdíš a tak dále. A seš tváří dneska Billions Clubu, což je prop firm funding, taky hodně... Obviné téma v Česku i na Slovensku získávání tady těch účtů. Možná o tom dneska chyběla nějaká část toho z toho rozhovoru. Každopádně, ty i já se snažíme trošku edukovat lidi v tom obchodování. No a není úplně tak snadný, budou se diváci, divit, sehnat někoho do podcastu ohledně tradingu. Zkoušela to Lenka, Šlenka Šánová, uh -huh. rozhovor takovou anketu na vlastně Twitteru a já myslím, že jsem ji tam dokonce posílal tebe nebo tobě jsem posílal a ti třeba dáš nějak, dáš nějak vidět, jako nevím, jak to, jak to bylo, ale najednou, mm -hmm. najednou jsi tam byl, takže jako super a ty jsme se vlastně do, dohodli, že se od té doby posunul hodně, hodně vlastně daleko, my jsme měli tehdy podcast jeden spolu, ten už jako najdou pouze lidi vlastně v Patreonu, mm -hmm. tak máme vlastně první takový nový veřejný podcast o tom tradingu, protože ten trading se hodně vyšvihnul, Nevím, jestli to komu všímáš si nových youtuberů, tvých kanálů, webu. Určitě, jo, jo, i, i jako na TikToku a na těchtoch, těch jako ostatních sociálních platformách, určitě jo. Je to takový docela nový trend, mě to dělá měsíc, mě do rok, ale pořád takový, jakože vzniká kolem toho hodně otázek, čili dneska bych to pojal tak trošku o tom, co to vlastně ten trading je a trošku o tobě, hm. jak vlastně ten profitabilní trading vypadá. Já jsem vlastně trader a najednou začnu ETF S&P, DCA tak je to něco možná z našího, než jít na tu naši vlnu tradingu. Hele, tohle, tohle je super point a častokrát se mě lidi ptají, jestli jako investování a trading jsou podobné věci. Já teda musím otevřeně říct, že nejsem jako nějaký zkušený investor nebo dobrý investor, jsem spíš jako ve, ve velkých začátcích, a, ale trading a investování jenom z toho pohledu, co já teďka znám, tak je za mě úplně něco jiného, jsou to jako dvě rozdílné věci. A je potřeba k tomu takhle přistupovat. Ale myslím si, že je rozhodně lepší přejít z tradingu do investování, než naopak, protože si myslím, že se pak v tom investování už máš nějaké zkušenosti, máš takový ten background a to základní know-how, který může být třeba podobný z uh, tradingu, takže prostě nějaký risk management a přístup k tomu trhu, uh, si myslím, že ti to jako dost napomůže, když už máš nějaký skill z uh, tradingu. Jo, mám s tím právě stejné zkušenosti, tak pojď rovnou vlastně divákům, co by tě náhodou neznali, říct, kdo jsi, kdo jim tu dneska vlastně bude vyprávět o tom obchodování. Mm -hmm. Uh, jak Petr řekl, jsem trader, jsem hlavně day trader, uh, i když se teďka momentálně snažím trochu změnit tu svoji strategii, uh, pobavíme se o tom určitě. Ale jak jsi zmínil, tak jsem trader uh, v Clubu, což je nově vznikající česká profirma, uh, která vlastně nabízí kapitál obchodníkům, kde tam třikrát týdně živě obchodu, takže prostě live stream a ukazuju tam živě ty své obchody. Uh, dále vedu svůj YouTube kanál kde se hlavně snažím edukovat, respektive ukazovat takovou tu pravou stránku tradingu, že to není prostě jenom o tom, že traduješ hodinu denně někde z pláže, ale ukazovat takový ten real struggle toho, co to vlastně je být trader. Ale zároveň se teď poslední dobou snažíme chytit trošku jako takovýto momentum, chytit trochu více views, takže děláme jako nějaký lifestyleový videa, ukazujeme takový ten background toho tradingu, jaký ten život může být, když jako nastartuješ tu úspěšnou kariéru. Ale to je, to je vlastně všechno uh, o mě. Uh, a nějaký aktuální teda novinky u tebe nebo kam se chceš posunout dál v tom obchodování nebo i v tom osobní životě, jak říkáš, viděli jsme na vlastně YouTube pěkný, pěkný auto, nějaký jako videa, videa z toho. Tak je to ten směr, který chceš jít. Nebo jak máš nějaký nový <laughs> Hele, Hle není to jako vyloženě ten směr, uh, že bych chtěl ukazovat jako auta a ukazovat nějaký drahé věci. A tak ne, ne tak úplně. Každopádně obavíme, že prostě to jsou ty věci, které lidi chtějí vidět. A bohužel v dnešní době mám s tím vlastní zkušenost, když uděláš jako 10 videí, které jsou fakt plný jako edukace, která je zdarma na YouTube, tak to nemá prostě takový views, jak když uděláš video, kde máš hezký auto a hezký byt. Sice to má jako nulovou value, nic to těm divákům vlastně prakticky nepředá, ale je to to, co získá ty views. Takže my já vlastně jedu takovou strategii marketingovou v poslední době, že udělám vždycky dvě, tři takový víc jako clickbait videa, nebo takový ty videa, který lidi chtějí vidět a potom se snažím udělat třeba sedm, osm prostě edukativních, který jim fakt rád něco předají, protože každý dneska se chce dívat jenom na to, čeho vlastně chce dosáhnout, chce pozorovat někoho jiného, ten, který už toho dosáhnul, ale nechce vlastně vidět tu cestu jako takovou, která je vlastně ten nejdůležitější bod, jo, toho celého. Takže zatím to funguje jako velmi dobře. Já jsem za posledních 30 dní víceméně se čtyřnásobil můj, můj český kanál hmm. a mám desetkrát jako víc views než za poslední měsíce. Takže očividně ta strategie funguje, ale nechci jít fakt jenom směrem takovým, že chci ukazovat drahé věci, hodinky, auta, protože reálně vím, že to by jako divákovi a to vlastně ve finále nic nedá. Hmm. Úplně otevřeně. Jasně, je to nějaká forma market, marketingu a dělá tak spousta lidí, hmm. že má nějaký marketingový videa na YouTube a pak má nějaký ty Patreony, Discordy a tam jede čistě prostě edukativní věci. Vlastně za nás s Matějem Klásem, tak máme PM Trading Club, tak je vlastně obchodní, obchodní hmm. klub nějaký na vlastně Discordu a právě jedeme a teď se oslým můzkem chci dostat do na prvního našeho bodu, protože, nevím, jestli z toho všimnul, ale spousta, je spousta eduka, edukátorů v Česku, desítky, a nevím, jestli úplně všichni jsou tak transparentní, jak by třeba mohli být. Třeba my máme napojený účet na Facebook asi rok, rok a půl a vidíš tam prostě obchody všechno. Uh, je to nějaká mě cesta, kterou bys tak asi měl jít, nebo když jsi nováček, tak měl bys asi jít tou prostě cestou, od koho se chci učit a teď jak jako zjistím, že ten edukátor je prostě dobrý, zda vůbec obchoduje na třeba reálným jako účtu. Takže my třeba jdeme tou cestou, uh, ty vím, že jsi v nějakých videích říkal, že chceš jít taky hodně tou cestou tý, mm -hmm. jako transparentnosti, v tom se teda shodneme. Tak co si o tom z toho myslíš? Jestli jako přeháním to, měli by být všichni mít nějaký veřejný účty? A nebo jak to vnímáš? Protože je to součástí taky toho tradingu a edukování v tom hmm. obchodování. Já tohle, tohle je super otázka. Já souhlasím s tebou, když vlastně chceš prodávat nějakou edukaci nebo chceš někoho něco učit, tak bys ráně měl ukázat to, že jako ty sám to umíš a sám to vlastně používáš. Takže já, já taky jsem napojil teďka svůj účet na MyFixBook, můžeme tam třeba dát link pod video, ať se ty lidi na to můžou podívat. Uh, Jenom jako v krátkosti bych chtěl říct, že to ukazuje demo účet. Všechny vlastně pro firmu účty jsou demo, což je jako důležitý zmínit, že ty vlastně obchoduješ virtuální peníze a, já ten, ten hlavní účet mám napojený přes trade copier a na ostatní účty. Pak se potom můžeme pobavit, jak to jako prakticky udělat tohle. Ale souhlasím s tebou, že vlastně 95% lidí v dnešní době ukazuje nějaký strategie z replay modu třeba. A, a to je vlastně kompletní nonsense, protože je fakt jako důležité vidět, jak ten člověk obchoduje z nějakého dlouhodobějšího hlediska a jak třeba ta jeho strategie funguje v různých jako situacích na tom trhu, protože ne vždy ten trh je v tom správném nastavení pro tu svoji strategii, a což byl třeba právě problém pro mě za poslední dva týdny, kdy jsem byl v nějakém jako losing streaku, hmm. ale je to jako extrémně důležitý bod toho, když chceš něco takového dělat, tak si myslím, že je fakt důležité být transparentní. Neříkám, že musíš ukazovat to, kolik vyděláváš z tradingu, to si myslím, že to jako není, není úplně důležitý. fakt záleží vlastně jenom na tom, jak velký máš kapitál. Ale ukazoval bych prostě jako uh, od nějakého win rateu nebo od nějakých statistik prostě risk reward, kolik procent dokážeš měsíčně udělat. Až po právě třeba, co dělám já u mě ve skupině, je, že ukazuju ty svoje trade živě, takže vlastně jako vstupuju a píšu, že teďka vstupuju. Já nechci dělat signály, nechci, aby, mm. aby si lidi mysleli, že jako jsem signal group, že se ke mně připojejí a budou jako automaticky schopní se mnou tradeovat. Mm. Určitě ne, já to spíš beru. Takže říkám, že teďka používám tuhle strategii a vstupuju do tradeu a oni už vlastně vědějí, na čem je to založený, protože se podívali na ten kurz nebo na tu edukaci, kterou dělám. Že jo? Takže tímhle směrem chci jít. Ale ta transparentnost je jako extrémně důležitá. Za mě, pokud chceš něco takového dělat, tak si myslím, že by každý jako měl uh, ukazovat ty své účty veřejně. Na druhou stranu. Což určitě sám s tím máš zkušenost. Je to zase jako další tlak na tebe, hmm. jako na tradera, protože lidi vlastně vidějí to, jak se ti daří nebo nedaří. Ono je to skvělé, když se ti daří a máš fakt dobrý měsíc hmm. a roste ti to portfolio, a potom je to jako dvakrát horší, když se ti nedaří, že jo. Hmm. Ti lidi píšou, a že teďka, co to jako děláš, proč ta strategie nefunguje, že nejsi trader, že to neumíš. Hmm. Je to jako další psychický nátlak. Já sám jsem si to teďka zažil, když jsem minulý týden ztratil asi 2,9% na portfoliu a lidi ti automaticky hnedka píšou, ty ty nejsiš trader prostě, ty to neumíš a takovýhle věci. Mm -hmm. Fakt jsem z toho byl tak, jako překvapený vlastně, kolik, kolik, lidí očekává, že když se prezentuješ a, na sociálních sítích jako trader, takže si myslíš, že jsi nějaký jako prostě trading bůh a vyděláváš mm. furt, což jako, a, vlastně nikdo není a každý si prochází vždycky nějakou, jako s nějakým ztrátovým obdobím. Mm. To je super point. To se takhle, že jsou lidi, co takhle vyloženě píšou po nějakých prvních, prvních týdnů, dvou, že jako tam máš nějakou ztrátu, takže jako bacha na to nebo tohle, protože samozřejmě k tomu tradingu patří i to, že třeba ten měsíc je v nějaký ztrátě nebo že vlastně prostě nevyděláš nic. To i dnes se budeme bavit trošku o tom, právě o těch kurzech nebo takhle, Uh, to bude na další vlastně otázka na tebe, ale jenom k tomu určitě diváci najdou odkazy na tebe, na mě, na Instagramy, Twitter a právě i na ty naše skupiny. Mm -hmm. Obě dvě bych teda řekl, že jsou docela dost transpar transparentní, ty tam máš ta demo účet, protože právě to, uh, ten Profin Funding yes to máme yes. vlastně reálný účet a taky je to ukázkový reálný účet. Máme tam od začátku 100 tisíc korun a zase můžou přicházet komentáře, tím se neužívíš nebo takhle, ale zase nejsou to naše reální účty, hmm. protože taky nechceš ukázat lidem bankovní účet, to je skoro, skoro to je stejný, takže putem, proto, proto máme taky reálný účet, ale prostě malej, ale to, co edukujeme, tak ukazujeme tam, takže to je ta transparentnost, která se mi třeba líbí, máme i my, máme má teď i ty docela dost, rozběhlou a teď právě si říkám vždycky, a jak to mají ostatní, nebo že vnímám, že ty další skupiny ukáže třeba měsíc, ukáže obchod, ale ten dlouhodobý vývoj, a se chápu, pokud má jeden svůj reálný účet, tak jako ukázat ho, tam ty miliony třeba, tak to není jako fajn, ale zase, jak člověk pozná, že jako vůbec je třeba ziskový nebo ne, takže třeba jedna z cest tady to mít nějaký druhý účet, Hmm. a tam třeba kupírovat ty své obchody s, s malým prostě kapitálem, ale ta transparentnost prostě potom člověk se ztrácí. Máme tu různé skupiny, a prezentujou se s Ferrari a s dalšími a teď jako obchodují, vydělávají nebo jak to mají. A teď první bod by mo, jako mohl být, že lidi by jim prostě psali, ukaž mi jako dlouhodobě nějaký prostě výsledek, tak třeba to on z toho. Můj taky první bod, na co se můžu tedy jako a zaměřit. No. Určitě souhlasím, no vlastně nebral bych materiální věci jako nějaký track record. A já sám, když jsem si koupil vlastně to své vysněné auto, já jsem si ho mohl dovolit, jako poslední rok jsem si ho prostě mohl koupit a, a neudělal jsem to, protože jsem se jako stěhoval a zároveň jsem čekal na to auto a do věci. Pak jsem to auto ukázala najednou prostě jako vlna komentářů, jak jsem dobrý trader a jak mám skvělé výsledky. Já ty své výsledky ukazuju vlastně poslední jako rok veřejně na tom YouTube až teprve teď po tom, co jim ukážeš nějakou tu materialistickou věc, mm. tak se jako chytneš. Prostě myslím si, že to je, to je jako downside dnešní doby, že lidi hodně letějí na, na drahé věci, na auta, na hodinky a nechtějí se úplně zaměřit na, na to, co je jako reálně důležité. Mm tak je to prostě plný TikTok, že? Instagram, tak ty pěkné věci prostě frčej. Hmm. Ale teda máme další otázka, další téma, úček pro brání, tak je, když jsi full time trader, tak hodně lidí píše, tak proč máš potřebu jako prodávat kurzy nebo mít nějaký placený, se prostě členství, tak mm -hmm. přece si dokážeš vydělávat ty miliardy tím obchodováním, když máš ten svatý grál. Takže jak se díváš na to, to téma typu, kdo neumí učí a takový další prostě komentáře, který, který se chodí, že je to Facebook a jako Něco na nich určitě je, na každém šprochu trochu. Mm -hmm. trochu, nějaký skupiny třeba takhle jsou založené, ale proč ty, když bereme foto, potace, že jsi úspěšný trader, splníš prostě nějaký ty výzvy, máš prostě se payouty, mm -hmm. jak by je doklad, dokladatelný, že dokážeš prostě vydělávat, mm -hmm. tak proč ty kurzy, proč si radši nevydělá, jako nezvedneš loty na stolotu a nevyděláš <laughs> takhle? Hele, tak jako je, jednoduše řečeno je to prostě další jako zdroj financí. A ty online kurzy v dnešní době jako jsou, jsou prostě dobrý biznis. Dobrý a ty, jako trader, sám to víš. Prostě není, není to o tom, že najednou zvedneš svoje loty z 10 lotů na 20. Je to furt o tom držet nějaký jako risk management, který je ten hlavní bod toho celého. Proč vlastně na té burze jako dokážu být dlouhodobě úspěšný? A, a proč vlastně? Ty jako daytrader, nebo to, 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 co, to, co dělám já, tak uh, já jako s tradováním, respektive tou přípravou jako takovou, zaberu denně třeba 4, 4 až 5 hodin. A co vlastně jako dělat potom, že jo? A já furt jsem, já, mě je 19, furt jsem prostě ve věku, kdy jako si myslím, že je důležité na sobě makat rozvíjet nové věci. A já fakt pracuji třeba 10, 11 hodin denně, tak proč ne, nezaplnit ten čas, kdy mám pak dalších 6 hodin, když můžu něco budovat uh, něčím, jako co můžu dělat z domu furt se to pohybuje kolem toho tradingu, furt vlastně budu v té tradingové scéně a zároveň mě to může přinést jako další zdroj zdroj financí. A nejenom to, já za za poslední rok, což jako hlavně uh, musím poděkovat tobě za to, že jsi mě pozval do, do toho prvního dílu uh, podcastu, protože to mě uh, určitě jako přineslo nějaký views, uh, udělalo mě to nějaký jméno tady v Česku. A zároveň to dalo takovým momentum do toho, že vlastně fakt mě to jako baví a bavilo mě číst jako ty pozitivní komentáře, i třeba ty negativní ne. komentáře. Já teda nevím, jak to máš ty, ale já v poslední době jsem úplně přestal jako číst nějaký reakce pod videama a takovéhle věci, protože já sám to mám furt jako tak, že vidím 10 dobrých komentářů, pak jeden špatný a celý den mám prostě v hlavě ten, <laughs> ten špatný, přemýšlím nad tím mm. a snažím se, já jsem takový ten typ, že se vlastně snažím jako přesvědčit, že nemá pravdu a snažím se dokazovat, že to tak není mm. a prostě ukazuju různé jako uh, výsledky a takovéhle věci. A takže jako poslední dobou jsem to přestal úplně číst, ale vlastně začalo mě to hrozně bavit po tom prvním, po tom prvním díle, co jsme společně udělali a zároveň jako jsem si uvědomil, že to může být jako poměrně velký zase zdroj financí a nezabírá to úplně jako tolik času. Mm. Jo? Já, já, denně na tom kurzu strávím, jestli hodně, tak třeba 3-4 hodiny, nebo respektive v té skupině, nebo děláním nějakých videí. Ale v dnešní době to mám tak, že mám prostě jako videomaker, který se mě stará o veškerý content. Máme jeden natáčecí den v týdnu. Mm kdy většinou je to pátek, protože já v pátek už ne tolik v obchodu, ta volatilita buď to je nízká, nebo prostě je to před koncem týdne, tak už, už tam nemám tak dobrý setupy, můžeme se o tom pak pobavit, proč. Ale, takže mě to nezabere moc jako času, zároveň je to nový biznis a zároveň dostávám skvělé jako příležitosti uh, mluvit se skvělými lidmi z biznisu, z tohohle jako z tradingu. Potkal jsem skvělý lidi ode mě ze skupiny. Jeden z nich třeba uh, kluk 25 letý z Vídně, který je ve Forbesu 30 po 30 minut, jeden za mnou byl v Praze. A zase jako rozvíjíš prostě ten svůj okruh lidí, networking. Bez tebe bych se, myslím, troufám si říct, že bych nebyl jako v Billions Clubu, kdybych nebyl u tebe v podcastu. Takže jako velký díky tobě. A zase v Billions Clubu jsem potkal skvělý lidi. Uh, otevřelo mi to v oči v tom, jak vlastně fakt tvrdě ty, tyhle ty lidi pracují, jak tvrdě se zatím jdou. Uh, příklad prostě je Kuba, náš jako CEO Billions Clubu. Fakt jako skvělý člověk, učím se od něho a je to hrozně jako inspirativní tam s nima bejt a vlastně v takhle mladém věku se dostat do okruhu takových lidí, který jako mě berou, baví se se mnou. Uh, jsem za to jako hrozně vděčný, takže, takže přinášíme to nový jako příležitosti, potkávám super lidi a, a tak no. Tak vidíte, kam vás může dostat podcast, tady Trade.cz až do Billions <laughs> a třeba ještě dál. Jo, ale je to jednoduše využít toho svého potenciálu, co ti jde, tak nemít druhou práci, třetí práci, ale mít to jedno a to rozvíjet dál to a mít, tak, no? mít z toho prostě potom nějaký třeba další prostě příjem. To je klasicky. Uh, okay. Další věc, kterou, kterou hodně lidí bojuje, je, že trading je vlastně takový šum, jakože my se tradeři snažíme určit, kam ten trh půjde. Jakože, hmm. jakože máme nějakou kouli křišťálovou, jako hmm. víme, že trh půjde nahoru, euro USD půjde nahoru dolů. Hmm. Uh, hodně lidí to bere, že to je prostě šum v nějakým dlouhodobějším trendu a my se snažíme jako predikovat něco. Tak uh, jak to s to pojmout, vysvětlit, kde je jako vlastně, jak, jak má člověk jako reálně věřit tomu, že ten trading funguje, že jako dokážeme být dlouhodobě profitabilní, jako my jako víme, nebo ty víš, kam ten trh půjde, nebo co dělá tebe, jako profitabilního tradera. Mm -hmm. Je to ten svatý grál, nebo je to něco úplně jiného? <laughs> Hele vlastně jediný, jediný co vím, tak je, že uh, z deseti tradeů bych měl mít pětkrát pravdu, protože mám rate něco okolo 50%. Uh, takže už, už tady na tom vlastně můžu stavět tu svoji strategii a můžu na tom stavět nějaký ty moje spekulace, které já, uh, který, který já k tomu trhu vlastně mám ale jako nikdo, nikdo vlastně neví, pokud nejsi nějaký market maker nebo děláš ne nějaký insider trading, což hmm. my jsme prostě jako retail traderi, že jo. Tak vlastně nikdy nevíš, kam ten trh půjde. A je to celý jenom založený pro mě na historických datech, kde já mám nějaký daný setup, nějakou danou strategii, která má jasně dan, daný, pravidla. Já sám vlastně jako ne, nemůžu úplně říct, že mám 100% mechanickou strategii, Uh, mechanickou myslím tak, že bych jako měl úplně přesně jasně daný, na co se já dívám. Vždycky, pokud, si, pokud nepoužíváš nějaký algo uh, nebo nějakého bota, tak si nemyslím, že můžeš mít úplně 100% mechanickou strategii. Já to mám třeba tak, že mám prostě jako osm bodů, na který se soustředím, mám tam jako nějaký checklist věcí, který tam potřebuji mít, pak ale furt jako ten sentiment trhu vnímáš vlastně nějakou svou jako analýzou, zapoješ do toho třeba fundament, nebo to je to, co já dělám, kdy ten trh má třeba nějaký momentum po fundamentu a takovéhle věci, takže bych řekl, že to je třeba z 90% mechanický a vím, že za posledních tisíc tradeů mám winrate prostě 50% s tím, že mi víc jdou shorty za poslední tři měsíce, protože vidím, že prostě trh jde třeba dolů a, a na těch datech, které já získávám, tak potom můžu jako založit ten, ten další setup, ale vlastně nikdy nevím, jestli ten další setup bude ten výherní nebo nebude výherní, což právě já vidím častokrát jako velkou chybu, kdy tradeři třeba prohrajou dva trady, tři trady za sebou, chytějí stopku a pak ten další je fakt nějaký jako super setup, prostě kde, uh, kde to vypadá všechno skvěle, ono je důležité si uvědomit, že i když to vypadá všude jako skvěle, všechno je tam super, tak furt máš třeba jenom 70% win rate, takže v praxi hmm. to vypadá tak, že třikrát prostě prohraješ, hmm. A většinou, většinou uh, třeba jako svůj risk z 1% třeba na 3 častokrát hmm. vidím, což mě přijde jako obrovská blbost a furt jako držet ten svůj systém. Je to jako častokrát těžký, když procházíš nějakým losing streakem, vždycky každý ten lo losing streak je trochu jiný, než byl ten minulej. Vždycky ten trh je jiný, než byl minule, ale víš ty svoje data a pokud ty strategii věříš a máš jako testovanou na dostatek, máš jako dostatek inputů nebo dostatek uh, dat, což častokrát vidím, že tradery třeba otestují jako 20, 20 setupů, což si myslím, že je hrozně malý jako input k tomu, aby si mohl udělat nějaký jako statistiky, řekl bych, že třeba minimálně 200, aby se jako mohl říct, ne. že uh, OK, to má nějakou pravděpodobnost. Ale pokud tohle si to máš, tak dlouhodobě tomu můžeš věřit, tomu systému. OK, jsme se neřekli, že kromě toho našeho prvního podcastu s bonusem, tak ještě ty připravíš pro patrony na Patreon a Hero Hero uh, takový svůj prostě trading plán, jak vypadá tvoje analýza trhu, myslím, že jsi říkal, teda klasicky supply demand. Hmm. Já, jsem se na tvoje poslední videa, tak máme i dost jako podobnou strategii, nevím jestli znáš Smart Money, ten samozřejmě kon, mm -hmm. koncept, on to vychází zhruba vlastně podobně, takže vlastně i si budou moc diváci jako z našeho Discordu porovnat tu naš, ten náš, náš přístup mm -hmm. s tím tvým a je to dost právě podobný, ale možná na tom, možná máš něco třeba svýho, jako jinýho nebo jako novýho. Mám tu vlastně otázku na tebe, já jsem rozhodil sítě a přišlo pár dotazů, a to je, jestli máš nějaký své long term portfolio, jsi prostě trader, ale jestli myslíš i jako dlouhodobě, nebo kam vlastně investuješ, kam dáváš ty své vydělané peníze z toho obchodování. Hle, já jsem vlastně mm, dva roky zpátky jsem začal budovat, jako ně, nebo tři roky zpátky jsem začal budovat nějaký své krypto portfolio. Pak se mi podařilo ho poměrně dobře, musím zaťukat, rozprodat, ja, takže jsem vlastně prodal většinu bitcoinu, kterýho jsem měl někde okolo 55 tisíc. Uh, Nechával jsem si tam asi jako 10% portfolia na to, kdyby to fakt náhodou šlo, jako ještě mnohem výš. Uh, což ve finále nešlo. Takže to, to bylo to, kam jsem ty peníze dával. V dnešní době hlavně budu svůj osobní účet. Uh, ne, jak jsem říkal, nejsem, jsem furt jako na začátcích v investování asi. Jsem vždycky takový, že předtím, než někam dám svoje peníze, tak o tom chci vědět uh, aspoň něco. Když, I když třeba v dnešní době máš plno služeb, kde ty lidi jako investují za tebe a tak tak chci furt jako, ne, ne, nechci být úplně vedle v tom investování, takže teďka poslední dobou se snažím uh, budovat nějaký jako investiční portfolio. Za mě uh, není úplně dobrá chvíle na to kupovat třeba akcie v tuhle dobu, ani, ani bitcoin, takže pro mě tam teďka nechci dát ty peníze, když se cítím takže ten trh půjde ještě níž. Uh, já jsem chtěl nakupovat někde okolo 13 000 dolarů BTC, což ve finále bohužel nevyšlo. Myslím si, že furt jako je šance, že tam zavítáme. Ale v nějaký dlouhodobější výhled, který mám, tak že si uh, chci dostat do real estate a uh, kupovat nějaké nemovitosti. Bavili jsme se o tom, že teďka odcestuju na měsíc do Dubaje, takže můj cíl na 2024 je koupit si tam nějaký byt. Kdy já to vidím z pohledu vlastně dvou věcí a to je jako return on investment, uh, kdy si myslím, že v Dubaji ten potenciál je větší, než uh, je teďka tady, tady když si koupíš třeba byt v Praze nebo tady někde v Česku. A druhá věc je, že bych tam vlastně chtěl žít třeba 4-5 měsíců z roku. Já jsem v Dubaji byl jednou a vlastně extrémně jsem si to zamiloval, to místo proto tam teď jedu na delší dobu si to trochu jako vyzkoušet, jaký to vlastně je. Tam nebejt úplně jenom na dovolený, protože minule to fakt byla jako čistě dovolená, teď tam budu pracovat a normálně žít. Takže si to chci vyzkoušet a pokud se mi tam bude líbit tak, jak minule, tak bych tam, asi vlastně umím si představit tam žít 4-5 měsíců hmm. z roka a pak se prostě vrátit sem do Česka. Takže tohle je pro mě takové jako teďka investiční goal. A v tuhle tu chvíli úplně otevřeně říkám, že si byt ještě jako nemůžu, nemůžu dovolit v Dubaji. Uh, tak abych si ho koupil bez hypotéky já ten první věc si chci koupit uh, vlastně jako uh, bez hypotéky za cash prostě hmm. uh, nechci nechci být úplně vázaný, protože i, i když jsem trader, mám dlouhodobý dlouhodobý výsledky, tak vlastně nikdy nechci být v situaci, že uh, jsem pod tlakem nějaký hypotéky a každý měsíc bych prostě věděl, že musím odevzdat nějaký peníze tady. Myslím si, že i, i jako na tu hlavu uh, v tradingu to působí dobře tak, když vlastně nemusíš jako víceméně nic platit. Takže proto si první byt chci koupit uh, za cash a potom pak případně ty další a už já si třeba vzít nějakou hypotéku a využít jako nějaký leverage efekt. Jasně, teď máš jakoby tlak jenom prostě střecha nad hlavou, benzín do jakého auta, jídlo a tak dál. Přesně Plus ne. druhý tlak je vlastně z té Discord kom komunity nebo obecně prostě z toho YouTube, aby se ti jako dařilo. Hmm. A třetí tlak by mohlo být prostě nějaká půjčka, že to je hypotéka nebo cokoliv jiného ale hádám, že teda asi diváci budou moc sledovat na Instagramu tu tvoji cestu v, du v Dubaji. Máš vlastně Instagram, máš hmm. Twitter, hmm. YouTubeko, uh, nějak globálně jako sociální sítě nebo nějaký vlastně kanály. Uh, tak jak to vnímáš, uh, má se takhle jako trader prezentovat, nebo jak to vnímáš ty jako nějaký marketingový kanál a prostředek? Hele, hele mně to vlastně přijde, uh, přijde super, když jsi, když jsi trader, tak začít budovat jako uh, nějaký svůj brand, protože ti to může přinést jako spoustu, spoustu příležitostí zase jak rozvinout tu svoji kariéru uh, i právě třeba v tradingu nebo začít jako dělat nějaký nové věci k tomu. Takže za mě, za mě super, pokud fakt nejsi, nechceš být jenom takovej, že chceš žít někde v Tajsku mít minimální životní náklady a prostě neprezentovat se vůbec nikde, tak to může být samozřejmě cesta, jakou můžeš jít, ale hmm. pokud jako ti to nevadí nějak se prezentovat na sociálních sítích, baví tě to, tak si myslím, že ti to může přinést jako spoustu dobrých příležitostí i třeba jenom z pohledu jako networkingu. Já sám třeba kvůli tomu, že jsem trader, tak příští, příští týden, respektive vlastně už tenhle týden ve čtvrtek, tak jdu v Dubaji na golf se Seanem z se Blue Guardian, což je majitel pro firmy v Anglii. Takže jako dostaneš se do networku skvělých lidí a jak se říká prostě, tvůj okruh nebo kruh lidí kolem tebe tě formuje, že jo? Takže mm. když jsi prostě s úspěšnýma lidma, tak a budeš chtít pokračovat v té jako jejich cestě, nebo chceš, chceš se s nimi nějak jako srovnávat, že jo? Yeah. Takže je fajn se prostě dostat do takového okruhu lidí, no. Když jsme nakousli marketing, kurzy a tohle, jak by měl podle tebe člověk, který se chce naučit trading, mm. Co by měl jako první vyhledat, nebo kam jít, jsou dobrý ty trading community, nebo se může na, naučit nějakou třeba kravinu nebo ty online kurzy, dneska možná online kurz, prostě každý, já jsem říkal, kdo mm. měsíc obchoduje, má na TikToku pár prostě, videí a už dělá online kurz, protože prostě tě naučí, jak funguje Fibonacci, trénová linie, ale jako vůbec nemá terek rekord nic. Takže kde je zakopaný pes nebo dá se takhle vlastně naučit trading, jak, jak, jak ty se vlastně naučil jako být profitabilní tra trader? Já jsem, podle mě, když jako úplně začínáš, tak je fajn uh, se naučit uh, všechny tyhle ty tools, jako je Trendline, uh, RSI, Fibonacci, abys vlastně jako pochopil, uh, jak, jak ten trh funguje, pak se naučit o likviditě, což ta moje cesta byla taková, že jsem začal tady v Česku u Ludvíka Turka, hmm. což nebyl úplně dobrý, dobrý já, jako, já nemám nic proti Ludvíkovi, ale jako není to úplně správný člověk, když úplně začínáš s tradingem.. Hmm. Uh, takže jsem začal tam a potom jsem přistoupil, nebo přistoupil, přišel jsem jako na, na anglický kurzy, kdy právě jsem zkoušel nějaký jako Smart Money Concepts. V té době, což bylo pět let zpátky, čtyři a půl, pět let, jo, tak v té době jako SMC nebylo úplně tak rozjetý, takže vlastně jako nějakej, nebo SMC, ono plno lidí to prostě nazývá různýma jako názvama. Základně mám, ICT, ne? Nebo ICT, a... SMC. A... Prostě order bloky. No, no. řekněme to takhle. Používal jsem nějaký order blocky za začátku, pak nějaký value gaps. Pak jsem přišel do jedné skupiny, kde používali order flow, footprints, což mě jako extrémně zaujalo. Pak jsem ale zase přišel do jiné, kde používali nějaké jako emy a trendové strategie, což mě vlastně taky dávalo smysl. Potom jsem se ale zpátky vrátil, a to už byla jiná skupina, ale zpátky jsem se vrátil k footprints. A to mi dávalo vlastně největší smysl, Získal jsem to pochopení vlastně za mě jako jedna skvělá věc, Footprints. I kdyby se třeba nechtěl používat dál, tak vlastně pochopíš princip toho trhu, jak se hejbe. Pochopíš jako likviditu, pochopíš, proč ten trh si tu likviditu vybírá, volume, všechny takovéhle věci. A vlastně pak ti to hrozně přidá i do těch jako dalších strategií nebo jiných postupů. Takže jsem začal používat Footprints a to je vlastně to, co jako držím dodnes. Já jsem jenom změnil trochu svoji strategii, takže více se soustředím na market structure z vyššího pohledu, hmm. ne jako z vyššího time frameu a zapil jsem do toho nějaký fundamentální novinky, ale vlastně ten core je furt jako likvidita, footprint a to je to, to, co používám, ale za mě úplně nevím, jestli se vlastně člověk může naučit obchodovat z nuly na to, aby byl profitabilní trader jako v jednom kurzu. Hmm. Dejme tomu, že by teďka přišel úplně úplný začátečník, koupil si můj kurz, tak si otevřeně jako myslím nebo otevřeně říkám, že jako nebude profitabilní trader, protože za první si myslím, že se nebude držet toho systému, které já tam ukazuju, protože tam říkám, že se to musíš držet z stěkat a k důvodu. Já si myslím, že se to musíš vyzkoušet sám, že prostě na těch ostatních nástrojích nebudeš to všechno kombinovat do sebe, takže se spálíš. A prostě jako nejlepší věc, co můžeš udělat, je si to zažít sám, že jo? Yeah. Takže uh, nemyslím si, že jako můžeš se naučit trading, že si koupíš jeden kurz, tam ti někdo ukáže jednu strategii, ty ji začneš používat a budeš profitabilní yeah. trader. Pokud jo, tak jsi jako hodně disciplinovaný člověk a řekněme si to otevřeně, 99% lidí takhle disciplinovaných není no. a nikdy jako nebude. Takže si myslím, že je fajn vlastně si projít všechny tyhle nástroje, hodněkrát se spálit, což je jako za mě super věc, když začínáš, prostě musíš se spálit, musíš spálit minimálně jeden účet. Jako pokud nespálíš aspoň, aspoň jeden účet, tak. Každý jsem spálil aspoň pět. Já. Jo, jo, přesně tak. no, Takže to, tohle je důležité do začátku. No, a potom, jak si říkám, najít někoho, kdo má nějaký track record. Já si nemyslím, že vlastně v dnešní době najdeš něco, že jeden trader je jako extrémně dobrý a je fakt mnohem, mnohem lepší, než všichni ty ostatní. Pokud, pokud jo, tak stejně si myslím, že i jenom ze zhlídnutí toho kurzu furt nebudeš na stejném levelu, jako je ten člověk, protože stejně tu strategii si musíš, musíš trochu zažít, musíš jako s ní získat nějaké zkušenosti. Ale určitě bych si slídnul, kdybych začínal nějaký jako videa na YouTube, něco jako free, trochu bych se spálil, se spálil bych jeden, dva účty. A potom bych si koupil prostě pár kurzů od lidí, který jako mají track record, jsou transparentní, otevřený, ukazují tu reálnou stránku tradingu, že prostě není jako real vydělávat 40% měsíčně. Hmm. Když se podíváš na nejlepší tradery, tak dlouhodobě a ročně byli schopní vydělat třeba 60-65%. Hmm. Takže jako pokud ty míříš na to, že vyděláš 20 za měsíc, tak je to úplný no sense a prostě nebudeš lepší, jak uh, někdo, kdo řídí nějaký hedge fund nebo má přístup k mnohem lepším datům než ty prostě. Takže, takže tak a pak se nějak jako vybrat jednu strategii, která mi třeba sedí, ne každému bude sedět ten styl obchodování, který používám já a ne každému bude sedět to, co používáš ty, že jo? Takže prostě jako najít to, co mě vyhovuje a od toho se nějak odrazit, no? hmm. Chtěl jsem tě nějak doplnit, ale řekl jsem si úplně všechno, bohužel. Ale přesně vnímám i tu svoji cestu, že jsem prošel za deseti kurzem, mám prostě různé pohledy, hmm. věci a taky jsem si vybral od každého něco, nebo se mi líbilo primárně market profile, volume, profile, order hmm. flow. Taky jsem u toho zůstal, teď on tam právě přidávám teprve prvních pár měsíců, tady to SMC, hmm. ty order odbloky, taky mi to dává smysl. On vlastně to dost prostě podobný přístup s tím market profilem, skrytý gap, yeah. nebo takže ono se to dost jako prolí, prolíná, ale přesně možná asi to chci spíš jako čas, no. že po těch x letech už prostě poznáš, jak ty trhy fungují, jaký ti dává smysl i ten třeba trader nějaký nebo takhle, takže mm -hmm. i jako nedá to asi úplně jako by, na, jak by nahnat, že za tři měsíce projdeš 13 kurzů, to ti se potřebuješ ten jako čas to vstřebat a vidět to potom v tom třeba grafu. Takže asi tak, no. nebát, nebát se možná trošku investovat do těch kurzů, skupin, nějaký budou vyhozený peníze, ale nějaký ti právě dají něco a to se v tom Ale já si, já si vlastně myslím, že každý kurz ti něco dá. I když to bude špatný kurz, tak aspoň zjistíš, jako, že tu věc už nechceš používat a, to je a odrazíš se k tomu, že chceš hledat něco jiného. No. Jo, já jsem měl jeden kurz a ten zněl hodně jako, tajem, jako tajemně a jenom měl jináčí název pro, pro jedna jedna 3 gap nebo skrytý gap. Uh -huh. Jen tomu říkal třeba... Honzu v gap, nebo takhle, nebo Hon něco a já jsem říkal, to, to, bude fajn a nakonec z toho vyplynulo tohle, ne? že, že jako, a to, to mi přišlo třeba přišlo jako docela vyhozený prachy, no, ale, ale tak jako pozná, že, nebo možná tam bylo něco třeba novýho, ale vlastně to je vlastně stejný, prostě stejný koncept, Jasi. no, takže spousta skupin asi bude mít podobný náhled, ale v každý asi, i třeba jsme se bavili v jednom streamu někdy i jedna třeba věta tě dokáže posunout v tom smýšlení dál, že třeba pochopíš, že ten trh, že třeba chce tu likviditu, že prostě jde si pro ní mm -hmm. a ten inovativist se blikne a říkáš si OK, tak a ty začneš uvažovat jinak, kam dávat stoplsy, kam dát profit targety a to ti třeba posune dál, takže asi nejsou vyhozeny žádný snad peníze, no. Přesná. A nakousnu si to zhodnocení, mm -hmm. velký téma samozřejmě, tak jaký je reální zhodnocení, měsíční, roční, u tradera, u amatéra, nebo nějakýho první rok v, profi, v profitu a nějakýho třeba třeba tebe, kam cílíš ty a co je podle tebe jako nonsense, že musí tam být prostě něco hodně riz, rizikového, na, na co si dá třeba pozor. Jo, já bych začal tím, že je důležitý za mě rozdělit jakoby svůj osobní účet a fundovaný účet, nebo to, to je to, co dělám já, já mám vlastně jako úplně jiný přístup na fundovaný účty, než mám na ty své osobní účty. Na svém osobním účtě chci něco okolo 2 až 4% měsíčně v průměru. Což si myslím, že je hodně jako konzervativní. Já musím říct, že do toho nepočítám prosinec. Nepočítám do toho začátek ledna, protože to jsou většinou ty měsíce, kdy já netraduju. Takže nedělejte to, že vezmete 4x12, protože ne všechny měsíce obchodu. Stejně tak většinou neobchoduju v červenci, protože ta volatilita na těch trzích je malá já většinou. Červenci si snažím dát trošku jako time off, tenhle rok to na tomu tak nebylo, protože jsme začínali Billions Club, ale to je, to je to, co jsem dělal. Takže dejme tomu prostě 4, 4, nebo 3% krát uh, 10, 9, uh, to, je, to je více méně to zhodnocení, které jako ročně, ročně já můžu získat na svém osobním muště. A na pro firmách dělám něco okolo 7 až 10, když mám dobrý měsíc, tak 10 až 15. Uh, uh, takže za září jsem měl třeba 13,5. Uh, což, což, je dobrý, vysvětlím, proč uh, to tak dělám. Já vlastně, jelikož jako s, mám insight info s profilem, nebo už jsem k ním přistupoval jako úplně stejně hmm. uh, vlastně v tom našem jako prvním podcastu, tak vlastně můj target není, není ten fundovaný účet držet jako dva roky, tři roky dlouhodobě ho nějak budovat. Já to beru tak, že získám fundovaný účet, dám první payout, který je pro mě nejdůležitější, protože získáš jako refund uh, a zároveň získáš ten return on investment, znova jsme u toho, ale prostě ty investuješ 500 dolarů, k tomu já vždycky vybírám 1 až 2 ten první payout, k tomu, aby si získal 1000 nebo 2000 dolarů. Minus samozřejmě ten profit split, takže třeba minus 20% nebo 10% záleží u koho seš. A dostaneš zpátky ten refund plus nějaký jako malej, malej zisk. A hrozně ti to pomůže psychicky, protože víš, že už vlastně o nic nejde. Už, už si vlastně jako vydělal peníze, mm. Třeba střínásobil ten svůj počáteční jako kapitál, hmm. který jsi do toho dal, což je skvělý return on investment. A potom už jedeš prostě jako hlavou freezeš a jedeš dál. Takže já já většinou ty účty držím třeba 3-4 měsíce, někdy třeba jenom měsíc, někdy třeba 5 měsíců, ale eventuálně vždycky o ten fundovaný účet přijdu, protože tam jedu jako tak vysoký risk, což za mě je 1%, hmm. což se může zdát jako málo, ale musíš si uvědomit to, že vlastně uh, ty máš jenom 10% jako Ke ztrátě na tom hmm. fundovaném účtu. Takže jediný, co potřebuješ, je 10 ztrátových tradeů za sebou. Což pokud máš 50% win rate, tak je vlastně skoro garantovaný, že z nějakého dlouhodobějšího hlediska vždycky budeš mít 10 ztrátových obchodů za sebou. Hmm. To je jako čistá matematika, hmm. to prostě tak bude. Jasně, to není jako zisk, ztráta, zisk, ztráta, prostě to funguje tak, to jinak, jako tak. V v reálu. Ta, ta, ta distribuce těch jako výher a ztrát je náhodná, takže vlastně úplně v pohodě mít ten losing streak a furt dělat to samý dokola. No a s tímhle, s tím, když tohle to víš, tak logicky si uvědomíš, že o ten fandovaný účet přijdeš. Takže mě, mně se mnohem víc vyplatí prostě být agresivní, když máš dobrý měsíc, vyděláš 13, 14, 15%. A potom, když máš, když máš slabý měsíc, tak eventuálně o ten účet přijdeš a jdeš tou evaluací celou znova. Co bych já doporučil, pokud už jako jste vydělali nějaký peníze z, uh, jako pro firm, tak vlastně furt bait v nějaký challenge, furt být Mít fundovaný účet a dělat nějakou challenge u jiné firmy. Třeba hmm. Furt prostě je to challenge, takže ztratíš jeden účet a můžeš zase obchodovat druhý. A mezi tím, co obchoduješ ten druhý fundovaný účet, děláš zase challenge tam u té druhé firmy. Hmm. Takže já, já mám vlastně na, napojený ten, ten účet na, na trade copier, takže vlastně mám dva účty napojený na sebe. Takže když o ty dva přijdu, tak ještě mám jeden jako fundovaný a, v záloze, nebo který obchoduji jako jinak, na kterým neberu ty stejný trade, jak beru na těch dvou, hmm. aby když ztratím ty dva, tak abych furt jako mohl jít někde jinde. A tak zároveň furt dělám challenge. Furt máš nějaký účet, furt máš nějaký jako challenge. challenge. Kolik Vždy jich tak. máš, sám maximálně jako co se dá třeba stíhat? Hmm. O lidi získají jeden prostě účet pro firm, mají účet vlastní. A mají teda radši si dělat ještě další pole tebe, jo. jako radši, kdyby náhodou přišlo. To to, TransTen. Jak to já dělám, no, jako to to, tohle už je přístup, když si jako už můžeš dovolit prostě do toho investovat, jako větší částky peněz. Když jako úplně začínáš, tak bych ti doporučil jet jako pomalu, konzistentně snažit se vybudovat nebo získat prvních třeba 10 000 dolarů z payoutu. Pokud ale už to jedeš takhle jako jak já, tak já, já jedu třeba jako 4 challenge naraz. 4 challenge naraz tím, že třeba o 2-3 přijdu, protože jsem jako velmi agresivní na těch challengech a tu jednu udělám třeba za dva dny. Hmm. Za mě jako vlastně v dnešní době, já nechci dělat challenge jako dva měsíce, Kdy furt budu třeba kolem break even nebo hmm. budu, budu chvíli v profitu, pak ve ztrátě a pak eventuálně o to přijdeš. To je jako za mě vyhozený čas a hmm. vyhozený nervy, takže já si radši tu čelení splním během pár dnů a jedu to furt takhle dokola, než vlastně jako to dlouhodobě budovat a pak eventuálně zase o to přijdeš a zase další dva měsíce buduješ účet. Hmm. A to se za mě jako z mýho pohledu, jak to dělám, já nevyplatí. Jo, to teďka byla kauza, asi budou diváci i vědět. Jo, my Forex Fans, myslím, to zase kolem toho točí nejméně k tomu velikonu máj nebo nějaký slyšení a takhle, že si tam něco manipulovali nebo to, ale najednou zamrzly prostě účty všem. A lidi se mi jako překvapilo, tak mi psal nějaký dýpek a říká, že si tím, tím pro tím jako účtem platí třeba kolej, nebo tak, že jako, hmm. protože počítá s těma penězma hmm. z toho fundovaného, že jako to bere jako svůj osobní skoro, jo? že jako svůj, jako svýho zaměstnavatele skoro, ale hmm. ono ty firmy jako tam, o ten účet přijdeš jako docela prostě leh, jak by lehce, proto mm. třeba ty máš taky výsledek prostě účtů a takhle, tak čím by ses, o čem by se vyvaroval? Protože je to hodně téma, hodně lidí to baví nebo zajímá, chtějí ten profil, aby nemuseli se pydlat se 100 000 korunami, tak chtějí radši 100 000 dolarů mm. a je to jako rozumný, OK, ale ty máš tomu přístup jinačí, businessový vlastně, chceš ten payout a tohle. Mm. Tak čemu se vyvarovat? Kde vidíš největší úskalí, aby třeba lidi právě nestráceli ten čas, typu dva měsíce plnit challenge a pak o to přijít? To super otázka. Čemu bych se vyvaroval? Určitě určitě, určitě bych nebral denní stratu více k 2%, protože vlastně asi, asi tak můžu říct veřejně, ale nejvíc, nejvíc lidí ztratí účet na daily drawdownu. Mhm. Takže ten, ten 5%, což je jako ne. Nedokážu si představit, že bych na svém osobním účtu ztratil 5% za den. To je jako extrémní částka. A stejně tak musíš přistupovat k tomu fundovanému účtu. Prostě 5% je moc. Hmm. Takže maximálně 2%, což si myslím, že je jako solidní start k tomu, že nepřijdeš o ten účet. V nějaký jako krátký době. Hmm. A druhý typ, který bych měl. Je, je, prostě brát jako nízký risk a přemýšlet nad tím tak, jak nad tím přemýšlím já. já si myslím, že to je fakt jako jediná cesta, jak můžeš vydělat nejvíc peněz pro firem a zároveň tohle co dělat dlouhodobě, protože znám plno lidí právě, jak si říkal, který fakt jako uh, jim záleží na tom fundovaném účtu nebo berou to tak jako, že to je jejich jediný příjem. Oni si z něho chtějí udělat ten svůj osobní jo. účet vlastně, ty jo. jo, jo. mají úplně obrácený než, než, než jako ty, že to bereš prostě normálně chla, chladně jo. a oni to chtějí mít jako ten svůj hýčkaný účet, Roky. Ale vlastně, jako úplně upřímně, uh, pro firmy není, nejsou úplně reálný trading, hmm. nebo jako vždycky tradují s virtuálníma penězma a uh, mít k tomu jako jiný přístup než k tomu svým osobnímu, to, to, to si myslím, že to je jako to, co bys měl to, co bys měl dělat, tak bys k tomu měl přistupovat, protože jako ten princip toho, ten, ty tam máš vlastně tolik faktorů, na kterých můžeš ztratit hmm. uh, ten účet což je právě daily drawdown, overall drawdown, ono jako si řekneš 10%, ale jakmile jsi jako minus třeba 5, 6%, tak už už víš, že máš jenom 4 pod sebou, že A už vlastně, ne, ne. jako psychologicky je to hrozně těžký to otočit, když máš svůj účet a seš minus prostě 5%, tak v pohodě. Ne. Jako, když ztratím ještě dalších 5, tak mě nikdo nevezme moje peníze. Ne. Možná si já sám vyberu, ani protože jsem se mnou něco špatně, když jsem ztratil 10%, ale, ale prostě přemýšlet nad tím takhle a vlastně jako, Častokrát vidím, že lidi doporučují třeba riskovat 2% na fundovaných účtech. To je pět tradeů, který můžeš ztratit. Pět tradeů za sebou. Hmm. To ti garantuju, že když vezmeš 100 tradeů, tak jich pět za sebou určitě ztratíš. Protože pochybuju, že máš strategii, která má třeba 90% winrate. Hmm. Možná jo, nevím, ale jako ten likelihood toho. je to Čistě je to fakt jenom statistika, matematika. Prostě vidět svůj winrate vědět, kolik riskuju a vědět, jaká je šance, že ztratím x počet tradeů za sebou. Hmm. To je jednoduše udělat, jsou na to i nějaké jako aplikace prostě na internetu. Hmm. Takže přemýšlet nad tím takhle. A já nevím, kdyby, kdybych začínal první pro účet, tak bych se našetřil jako třeba na 5 challenge. Že bych to neudělal, takže mám prostě teď, já nevím, 15 tisíc a koupím si jednu 100k challenge. Hmm. To je za mě blbost. protože i já jako můžu říct jako prostě asi lepší trader než jako 90 x%, procent, hmm. nevím, jaký je to číslo, to je jedno, prostě jako jsem asi lepší než statisticky, hmm. než jako většina traderů, který, který třeba v Billion's Clubu máme, tak i, i já o tu challenge prostě přijdu a neříkám, hmm. že splním každou challenge, hmm. určitě ne, splním třeba z desíti challenge, splním třeba čtyři, čtyři pět, hmm. záleží prostě jak de, jak moc agresivní jsem, ale mít našetřených jako peníze dopředu na ty challenge, no. A na svém reálným účtu teda jedeš porovnou strategii, Akorát, že ne tak jako agresivní. Ale na svém na osobním účtu beru mnohem méně tradeů, než beru na svém živém účtu. Uh, nebo na tom, uh, na tom fundovaném hmm. účtu. A v praxi to vypadá tak, že třeba na fundovaném vezmu 15 až 25 tradeů za měsíc, na osobním jako real účtu vezmu 5 až třeba 8. Když hmm. se fakt jako selektuju, uh, ty jsou to více swing tradey, uh, jsou to tradey založený na vyšším time frameu. Takže většinou 4hodinový frame, beru 0,5 nebo 0,3% risk a beru vysoký risk to reward. Mm -hmm. Ten vysoký risk reward je to strašně na hlavu náročný. Je to prostě, že můžeš, počítáš, nebo si získáš víc stra za sebou, jo. třeba 10%. A teď jak s tím pracovat? Protože spousta lidí se začíná zajímat o ty smart money koncept a ono to dost to je takhle vlastně postavený na ten vysoký risk ratio. Mm. a nízký vlastně ten win, win rate, tak jak s tím pracovat jako v hlavě, psychicky, nebo jak to jako bereš, jak se s tím, jak s tím bojuješ? No? Hle, já, já, si myslím, že výhodu mám takovou, že vlastně na tom osobním účtě jako vydělám uh, jako částku méně peněz, než třeba na těch profirm účtech, takže mě, a tom tak extrémně nezáleží, jak mě záleží třeba právě na nějakých tradech s fundovaných účtů. Hmm. Takže vlastně psychicky to je první, první věc, že si můžu říct, že OK, tady mám prostě stop loss, tady mám take profit a jsem schopný jako fakt počkat na ten trade, až mě to hitne, ten můj target. Za druhý, já vlastně tenhle sen svůj účet mám na, uh, jenom jako na desktopu, na, jako na Macu. Hmm. Což právě třeba jako většinu tradeů svých uh, na fundovaných účtech beru z jako z NT4 na mobilu. Hmm. A což je jako nevýhoda taková, že ty pak třeba jdeš nevím večer na večeři a furt je to takový, takový jako že se díváš pod stolem na to, jaký, jaký máš PNL, hmm. což já prostě nemůžu s tím svým osobním účtem. A mám tam dost takový ten jako set, set and forget approach, takže vlastně jako dám stop loss, dám take profit a. Častokrát teda dávám stop Break even. Po, po nějakým pravidlu, který mám nastavený, hmm. což pro mě v praxi znamená to, že buď to nějaký potvrzení jako fundamentálních novinek, takže vyjde třeba CPI hmm. uh, a jde to jako do toho, nebo ten, ten sentiment je, že to půjde do toho mího směru, hmm. které já očekávám, anebo nějaká jako velká změna struktury, hmm. což, což, takže tak, no, ale zase jako statisticky vím, že dlouhodobě to bude profitabilní, pokud budu držet ten plán, je to založený na nějakých předchozích datech. Takže vlastně s tímhle ani jako upřímně nemám úplně problém, že bych hmm. jako měl problém držet high risk reward uh, trady. Hmm. A teda tvůj přístup je, vyroženě vstoupíš, máš 100 plus profit target, maximálně 100 plus bear ale jo, žádný na tom, vychytávání. Na tom, na tom svým jako uh, real účtu, nebo na tom účtu prostě, kde mám jako svoje peníze, jo. Na, na profirmách to je fakt takový ten přístup, že jako monitoruju ten trade v průběhu dne. Hmm a je to mnohem zase jako víc agresivní, kde častokrát prostě uh, ten decision making nebo to rozhodnutí je jako mnohem rychlejší, než je právě na tom, na tom svém osobním účtu. Takže třeba na, na fundovaných účtech se dívám na order flow. Dívám se na změny 15-minutové struktury, dívám se na důležité supply and demand zóny, dívám se na point of controls, což vlastně na tom, na tom svém účtu jako vůbec vlastně nedělám. Hmm jenom mám ten, jako ty trady na tom svým účtu jsou založený víc na market structure, kde fakt jdu jako vždycky s trendem, hmm. nikdy nejdu proti, což jsem si uvědomil třeba až jako po tři a půl letech tradingu, že vlastně ten trend je jako extrémně důležitý hmm. a trend, pokud bereš high risk reward trady, tak nemůžeš jít proti trendu, protože automaticky máš jako ty pravděpodobnosti proti tobě. beráš jenom nějaký pullbacky zpátky maximálně, no. Jo, jo. Ok, tak fine point, co uh, so nějaký nej, nejhlavnější největší body, co bys doporučil traderům hmm. a naopak, na co se dávat co nejvíc bacha, kde dělají tradeři největší se chyby, kde mají největší ty zlomy, kdy potom přichází o ty, ať už pro nebo prostě ztrácejí peníze na, to, na těch svých účtech, tak jedna z věcí, teda fine point, jít prostě s trendem je něco, co zná každý od prvního týdne, každému říká, trendy, se o frem, bla, hmm. ale ono právě až to musí dotýct a musí to fakt začít třeba respektovat, tak máš tak nějaký další pointy, co, co by lidi měli jako dodržovat? Jo. Já se jenom ještě jako uh, v rychlosti vrátím k tomu trendu. Já si myslím, že velký problém je takový, že když se podíváš na nějaký videa o trendech, tak ten trend v tom videu vypadá takhle prostě jasný jako hair high no, highs, no, hair high no, lows, no. pak se podíváš na ten, na ten graf a ono to takhle nikdy jako nevypadá, no. nebo z, jako z, z větší části to takhle není, než je. je. Takže jako za mě se naučit správně jako market strukturu a mít na to, na market structure já osobně mám stoprocentně mechanický postup, hmm. kde jako mám přesně daný pravidla, jak co jako natáhnu, jak co si zaznačím a to mi ve finále dá, jestli je to downtrend nebo uptrend, hmm. což si myslím, že je extrémně důležitý. To byl teda první bod, market, market structure, extrémně důležitý, Druhý bod, nedělat revenge trading což je jako takový ten, to říká prostě každý a já samozřejmě nevím, jako co poradit k tomu, abys to nedělal, já si Aha. myslím, že prostě sám se na to musíš nějak jako přijít hm. Každý jsme jako trochu jiný a ne, neřekl bych ti úplně jako dělej tohle a nebudeš dělat revenge trading. Hmm. Myslím si, že to úplně nejde říct. A já divákům vysvětlilo, co to, co to přesně. je? Nebo jo, revenge ne? trading, ale je to jednoduše to, že představ si, že ráno ztratíš třeba nějaký setup. Teďka jsi na sebe naštvaný, vidíš nějaký trade, který ráno není vůbec jako uh, podle té tvý strategie a vezmeš ho jenom kvůli tomu, že si říkáš no tak teď vydělám tu ztrátu zpátky, kterou jsem udělal ráno. To je emoční trade. Přesně, emoční trade. Jenom k tomu, abys viděl, vlastně jako aby se spomstil tomu trhu, že zpřišlo o peníze, tak teďka vezmeš další trade. Pomstil. To se nejplácí se přesně tak no jako, nemůžu říct, že se mi to někdy nestává hmm. taky se mi to stává, když občas prostě vezmu trade, který není stoprocentně podle týmní strategie a nebo že se cítím, že to je právě fakt ten dobrý trade a ve finále, ve finále prostě není ztratíš ten trade, seš na sebe naštvaný tak pak se snažíš v tom grafu najít něco, co tam jako reálně hmm. není asi to znáš taky, občas se to, občas se to prostě stane ale takže nedělat revenge trading a soustředit se. Každý se soustředí na strategii, na holy grail, na to najít nějaký systém, který mě udělá profitabilní. Jako hlavně, hlavně je to prostě tvoje hlava, aby jsi byl schopný se držet toho svého přístupu v tom trhu a držet se té své strategie. Takže hmm. se jako víc možná soustředit z začátku na sebe, pochopit sám sebe, než vlastně pak hledat nějakou tu strategii. A to byl třetí bod, myslím, že jo. A čtvrtý bod je, že bych udělal fakt extrémně hodně backtestingu. Já třeba na Bitcoin grafu, to jsou jako moje statistiky, které mám založený na TPO, jako market profiling, a na naked POCs a na tom, jak otevře trh, takže jako daily open, tak mám přesně udělané statistiky, jak vlastně pravděpodobný je, že ten graf půjde na nějaký level, který je založený právě třeba na market profilingu. Uh -huh. Takže v praxi dneska to je tak, že mám 74% šanci, že se cena dostane na 27 800. Uh -huh. To ti pak jako může mnohem víc pomoct nějakým tom decision making, protože v sobě vím, že to je založený na nějakých číslech no. a jsem jako mnohem víc uh, jak confident, jak to říct česky. Já jsem se naučil trading v angličtině no. a mám hrozný to problém. máš to jako sebe důvěru. Jo, přesně sebe důvěru. No. Máš, máš mnohem větší jako důvěru v ten v ten hmm. setup, že to vyjde, protože to máš založený na nějakých reálných datech. Jo, super. To z toho jasný psychologie, money management, obecně o tom by se asi dalo mluvit hodně dlouhou dobu a podle mě na tom jediným skoro záleží, záleží protože ty smart money dělá dneska skoro, skoro každý, ale zase ziskový jsou 2-3% třeba proč, protože prostě dodržují třeba systém nebo takhle. Takže vlastně ono celý je to o tom money managementu a tý jako psych, psychologii, ale je fajn, když tam máš zatím nějaký systém, který reálně může vlastně prostě fungovat, typu ty demand supply zóny, které podle mě fakt jako fungují, hmm. i jak v tom vidím, to, z zr to zr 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 zrcadlení s tím market profilem a s těma fair value gapem a tak dále. No, a ještě možná jednu věc, častokrát slýchám, co si myslí právě jako začátečníci, že chtějí brát co nejvíc tradeů, vlastně jako čím víc tradeů, tím víc procent udělám. Hmm. Což si nemyslím, že je tak úplně pravda. Já nad tím přemýšlím tak, že vlastně čím víc tradeů vezmu, tím víc jsem otevřený v nějaký ztrátě. A prostě není to o tom, že pokud budu dělat scalping, že vydělám víc procent, než, než když budu dělat nějaký swing trading. Mm. Takže prostě jako já to beru v dnešní době tak, že čím mín tradeů vezmu, tak tím vlastně jako lepší to je, protože selektu vlastně jako ty úplně nejlepší, že jo. Já myslím, že jsme probrali dneska úplně všechno, co jsme chtěli z těch důležitých věcí. Já budu rád, když tam teda pro patrony uh, způsobíš nějaký tady to video, uh, teda říkáš tu strukturu trhu, to je teda nároč, náročnější, takže klasicky ty supply demand, jak ty si je značíš, jo. 4 hodinovku, 15 minut, to v udělám, udělám nějaký rychlý overview toho, jak vlastně používám supply and demand a jak jsem to zakomponoval s footprints a s likvidací. Okay, okay. Super, tak na to se můžete těšit potom v té ne neveřejné části. My ti popřejeme šťastnou cestu do Dubaje, co tam najdeš své sídlo vysněný. A zase nějakého dalšího videa. Ahoj. Díky za pozvání, měj se. Každopádně v dnešním videu se budeme věnovat tomu, jak já obchoduju, co je můj obchodní styl. Pokusím se vám vysvětlit moji strategii z pohledu risk managementu, jak přistupuji k risku, a vysvětlíme si, proč mám poměrně nadstandardní výběry u Profirem. Ukážu vám uh, celý ten systém zatím, uh, co jsem za ty leta vyzkoušel a co mě funguje nejlíp. Ale zároveň si rozberem, uh, jestli zvolit technickou analýzu, fundamentální analýzu. A ukážu vám přesný rozbor toho, co já sám používám uh, vlastně na, na všech párech, který já obchoduju. Což bude věc, kterou začneme.